A jedem. A zamávaj do kamery. A jeď a zatáčky. A ke mně, ke mně. Ke mně pojeď. Ještě ke mně. Ještě ke mně. Ještě ke mně. Ještě ke mně. Hej, ke mně. Já ti říkám ke mně. Tady jeď. Tu. Zatáčky, ruky na kolena, zatáčky. Tak. Pojeď. O to daj lyže dolů. A to pojede. Ruky na kolena, kde máš ruky? Ruky na kolena, obě dvě. A zatáčky levá, pravá. Rozjeď to, rozjeď to. Rozjeď to. Pojeď rovně kousek, ať to jde rychlejš. A ruky na kolena. Aničko, dívej. Tak jedeš na skokánek. A teď zamávaj do kamery. Zamávaj.